Žemet. Jedeš Jo, jak si natáčíš, jo. Nebo ty mě natočíš. No tak pust Matěje před sebe nebo někoho, jeď potom. Ať mě, nezdržujem, Matěj. Já si to umím. Tak jeď ty a pak jede z Denda a já. Zenda chce být natočený. Tak pojď, ale já ti ujedu. Jako, jo, to mě asi ujedeš. Tak jeď. Pojď.